No to je rána. To je rána. Ještě? A jo, to bojíme. to se bojíme. Úžas. Tak ukážeme, jak jsme velký. Ten táta tam natáčí. No. Podívej se na něj, dáme. Je tam teďka? Dáme. Podívej se. Tam je, hele. Kuk. No, je chováš na toho dětka tady, víš? No jo. Je na toho dětka, jo. Tam se dívej na tačku, podívej se, jak natáčí, no. Podívej, co tam je. No jo. Je ti vidět, je na nebe vidět, co? Je tam vidět, Nikolka? Jo, koubíku. Tak to uděláme. Šup. Jo, koubíku. Šup. Ty máš takový krásný ponoštičky tady, člověče. Takový ponoštičky krásný, no. Kdo to viděl? Kdo to ví? Ty kopí, no, ty kopí. Kdo to viděl? Kop. No děleš? To se dělá tohle?